klimatická krize je kritickou výzvou naší doby. Čím rychleji se klima mění a atmosféra se ohřívá, tím více jsme svědky těchto neobvyklých povodní a vyskytují se v místech, kde dříve povodně vůbec nebyly. Je již příliš pozdě na to, abychom ji zastavili. Kdyby všechen led na světě roztál, pak by hladina moří stoupla o více než 70 metrů. Je to největší krize, jaké kdy lidstvo čelilo. Klimatická krize. Ve čtvrtek ve 20:30 na CS Mystery.